násobení číslem 3, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 3 a vyznačené body popište. Takže si vezmeme tušku a jdeme poposkakovat po číselné ose, ale po třech, protože budeme vyznačovat násobky 3. Začneme 0, 0, 3, přidáme 3, 6, ještě 3, další násobek je 9, přidám 3 a to je 12. Další násobek 15, další násobek čísla 3, 18. Přidám další 3 a je zde 21, ještě 3, 24 ještě 3, 27 a 3 a to jsme byli 10 krát jsme přičetli trojku a jsme na 30. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Pojďme si to procvičit na příkladech. Tak první příklad 10 krát 3. Tak já to vemu pěkně odpředu a budu poskakovat. 3, to bylo jednou. 6 dvakrát, 9 třikrát, 4 krát, 5 krát, 6 krát, 7 krát, 21. Kde to mám? 8 krát, ještě 9 krát, 27 a ještě kousek 10 krát 3 takhle jsem zde naskákal. 10 krát 3 rovná se 30. Další. 8 krát 3. Tak pěkně si to řekněte, tu řadu. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Tak, jak jsme to říkali, tak máme 8 krát 3 rovná se 24. Vrátíme se a veme si tady tuhle tu řadu. Jednou krát 3 rovná se 3. To bylo jasné. 3 krát 3. 3, 6, 9. 3 krát 3 rovná se 9. 8 krát 3, tak to už jsme měli. 24. 8 3, 24. 7 krát 3. To je o jedno menší než dva, 8 21. 6 krát 3. 18, jde vám to taky tak rychle? 5 krát 3, tak teď chvíl, teďka chvíli počkám. 15, 4 krát 3, 12, no hodně příkladů jsme si už udělali. Tak já si myslím, že už začínáte umět i příklady, nejenom násobky, ale i příklady násobilky 3. Tak, dejte se do práce.